Vážení diváci, vítám vás u posledního streamu dnešního dne a taky posledního streamu Fotoškoda Víku. A nechali jsme si nakonec takovou třešničku na dortu. Naším posledním hostem je Standa Petera. Čau, Stando. Čau, Venco. Díky. Stando, dnešní povídání má pod název Tajemství dokonalých fotek. Prosím tě, jak to děláš, že ty tvoje fotky jsou takový dokonalý? No, já nevím, jestli jsou dokonalý. Moje fotky, já se o to snažím už 15 let, ale pořád si myslím, že tam nejsem, takže jestli si myslíš, že tam jsem, tak můžu jít asi domů a můžu zakončit se. Ale jinak se snažím studovat, no. Furt se vylepšuju, studuju a studuju vlastně jednotlivý dílčí řemesla, ze kterých se fotka skládá. Vyhazuju hrozně moc fotek, takže spoustu toho ode mě nevidíš, protože to, co si myslím, že je nedokonalý, tak jsem vyhodil. To je tak... Jsi velký pes na sebe? Hrozný. To je jako 70% třeba toho vyhodím. Takže jsou i jako velký projekty, obří vlastně focení, který pak jako nikdo nevidí nikdy. A ani jako nespatřili světlo světa, jo? Ne. Ty krás. Jakože celý projekt ani... Už v tu chvíli, kdy to dodělám, tak vím, že pokud to není lepší, než to, co mám jako hotový, tak to nedávám ven, protože mám jako pocit, že bych se měl furt zlepšovat a nechci nudit svoje diváky, takže to prostě vyhodím, no. Hele, samozřejmě ještě si budem povídat, ale... Jo, ještě na to mám docela dost času, jo. Tak ale... jo. Uvedem si tě takovým zajímavým videem, který si pustíme teď. A protože tam bohužel nemůžeme mít zvuk, tak to lidem klidně můžeme komentovat. Budeme zpívat. Jako já tam v první řadě vidím to, že vlastně už nějaký, samozřejmě ty fotky jsem viděl, ale tady krásně vidíme ten backstage a tu produkci, která jako s tím je spojená. A když mi pak řekneš, že z takovýhleho projektu jako třeba nepustíš fotku, tak to je úplně jako nemyslitelný, to musí stát strašně peněz. Stojí to strašně peněz a jsem strašně smutný potom, ale já k tomu přistupuju, takže vlastně ty fotky do projektu, který dělám, tak jsou vlastně do portfolia, že stavím takový virtuální portfolio, no a prostě když ta fotka jako není lepší, tak si to nezaslouží to místo v tom portfoliu, takže neuděláš nic. Tady to musel být ten vlastně poslední projekt, který jsme tam viděli, tak z toho vlastně fotky zaplať pámbu teda světlo světa spatřili a ty jsme viděli. A můžeš klidně i poodhalit jako tu komerční stránku té věci mimo teda jiný? Jako kolik to teda takovýhle projekt zhruba vyjde jako řádově? Hele, já to mám rozpočítaný v tuhle chvíli, že jedna fotka mě vyjde na 25 tisíc. To znamená jako produkčně, ale problém je v tom, že když to je série o 8 fotkách, tak si to vynásob. To je třeba 200 tisíc. A když to je série, která je ještě focená jako v cizině, tak tam jsou ještě další náklady navíc, ale furt mi to jako baví, no, je to lepší zábava než fetovat nebo než jezdit na Maledivy a mám pocit, že jsem takový jako lovec trošku, že vlastně jsem se teďka o tom přemýšlel a že já vlastně lovím jako jedinečný zážitky, jedinečný fotky a lovím je čím dál tím jako ve větších extrémech, že teďka jsme lítali pro fotky v letadlech a tak a prostě tak. To je určitě dobrý zmínit, protože víme, že dlouhodobě spolupracuješ s armádou, pokud se budeme bavit o tom lítání, ale samozřejmě i s dalšíma složkama integrovaných záchranných systémů. Hasiče jsme tam mohli vidět tady v tom videu, policii a různý jako další podsložky tady těch. Jak se tam vůbec dostaneš? Jako jak se tam dostaneš smrtelník? Protože jsem viděl, jsi poměrně aktivní na sociálních sítích a viděl jsem nedávno s tebou, že jsi říkal, já jsem prostě civil, jako, ale dělám to. Hele, jako u všeho. Já mám pocit, že vlastně je to, že zasadíš, jako, že něco chceš, máš přání a zasadíš takový jako semínko. A pak ho zalíváš, ono roste a je z toho strom. A třeba u té armády vlastně to v praxi funguje tak, že já jsem vždycky chtěl fotit speciální jednotky, jako urnu a tyhle. A vlastně zjistil jsem před pár lety, že mám, že jeden můj vlastně spolužák ze základky, takže v zásahovce. Jsem říkal, aha, tak si nafotím jeho. Nafotil jsem jeho, pak z toho bylo focení pro celou tu jednotku, pak z toho bylo focení pro výsadkáře, pak z toho bylo focení pro armádu, a vlastně, nebo pro policajty a teďka pro armádu. Že vlastně je to z malinkatýho focení, který já pořád jako pilu technicky, dělám to lepší. Říkám o tom lidem, říkám jim, že dělám tohle, dělám to takhle, nabízím se, jestli by to chtěli taky. A vlastně budu si důvěru. Budu si to, že nikoho jako nepropálím, protože my jsou všichni tajný. Budu si důvěru v tom, že ty fotky budou hezký, že já tam nevydělávám, že to bude charita. A ta jednotka je potom pyšná na to, že má takovýhle fotky. A vlastně takhle se mi povedlo vlastně po takových stupínkách dolézt až k tomu generálnímu štábu armády, který teda mě teďka přijal
že teda můžu, už mi to jako povolili, že dobře, tam domůžeš. Ale je to fakt jako 6 let práce. 6 let práce. Ale když se vrátím jako k začátkům tvojí práce, úplným jako začátkům, tak jsem četl nějaký zřejmě, nevím, jestli to byl, jak moc to byl starý rozhovor, ale ty jsi vlastně začínal jako s módou? No, já jsem začínal jako všichni, já jsem si koupil foťák a fotil jsem všechny kámoše a rodinu a prostě koho, co se hýbalo, fotil jsem krajiny, akty, porno jsem taky fotil jednou, jsem si to potřeboval vyzkoušet. Zajímavý. Dva dny jsem fotil porno, tak jsem viděl na světlo, pak jsem zjistil, že to není moje cesta. A skončil jsem vlastně u módy reklamy, no, že jsem hodně dlouho fotil lesklíč, nebo hodně dlouho, prostě několik let jsem fotil módu do lesklých časáků, ale měl jsem to jako takový vozítko k tomu, abych si mohl stejně dělat nějaký svoje projekty, že jsem jim nabízel, nebo neříkal jsem, budu pro nás fotit módu, a vždycky jsem si vymyslel projekt, řekl jsem, chtěl bych fotit chobotnici na rozbouřeném moři, A přišel jsem do časáku, zbyl jsem se, jestli to chtějí. A oni řekli, OK, jsi blázen, jsi divnej, ale takový my tady máme rádi. A dali, no. Hele, a to je vlastně takový hezký, protože třeba oproti jiným fotografům, který jsem tady i měl, tak říkal, hele, já jsem prostě jako jedu biznis a tohle. Máš nějaký jako projekt? Nemám jako svůj projekt. Ale ty jsi vlastně tady to vozítko teda použil k tomu, aby si dneska mohl dělat na profesionální úrovni ty projekty, které tady děláš. A jsou samozřejmě asi z větší části, je financuješ ty ze svýho, jsou taky nějaký placený? Hele, u mě nejdůležitější jedna věc a to je to, že já vlastně peníze nepovažuji za cíl. Pro mě peníze jsou jenom jako prostředek k tomu, abych si mohl dělat, co chci, fotit, co chci a ta fotka, to asi to umění nebo ta tvorba je jako tisíckrát důležitější, že já jsem zkoušel fotit reklamu, fotil jsem dlouho reklamu pro velké firmy, ale zkoušel jsem, jestli mi focení velkých kampaní pro T-Mobile, Gambrinus zaplatí moje projekty. Zjistil jsem, že nějakým způsobem jo. Zkoušel jsem, jestli mi to zaplatí módní časáky, zjistil jsem, že taky jo, ale že se to hrozně blbě vlastně jako řídilo, že vlastně máš, dostáváš práci, ale to, kolik jí dostáváš, tak je vlastně jako neřiditelný, není to předvídatelný. Takže mi pak přišlo ve finále jako lepší cesta učit. V nějakou chvíli jsem začal učit fotku. A teď to mám vlastně tak, že dělám semináře. Lidi přijdou na seminář, dají mi peníze, já naučím to, co umím. A za ty peníze, které mi dali, tak já se naučím zase něco dalšího. A vlastně se to je takový kolotoč, kde já vlastně mám za úkol teďka, nemusím uspokojit žádného klienta, nemusím uspokojit žádnou reklamku, žádný časák. Jsem svým vlastním pánem a jediný, co musím dělat, tak je vlastně dělat tak bláznivý, zajímavý, šílený, prostě neobvyklý projekty, aby lidi si řekli, aha, standa dělá tohle, asi bych to chtěl taky umět, tak mě půjdou, mě to naučí. Ale pro mě je tam jako důležitá ta svoboda, že ty prachy nikdy nebyly. Prostě já si radši odpustím dovolenou a auto taky nám nejlepší. Drahý káry, prostě jako opravdu nezájem. Jo, zajímavý, já to mám tak jako trochu podobně, že prostě to překlápíš, takže ono ve finále zjistíš, jako že nebo takhle, v tvém případě těch peněz potřebuješ dost na pořízení jiný takovýhle fotky, ale vlastně to překlápíš zpátky do té tvorby. Hele, takže děláš kurzy, nebo takhle tomu řekneme, ale Semináře, kde to ty lidi najdou? lightgarden.cz a nebo u mě na Insta či na Facebooku, o tom píšu často docela. Když vlastně jako dá se takováhle komplexní, komplikovaná produkce, nebo zdá se mi to tak, dá se to jako naučit za nějaký víkend, nebo máš i třeba další nějaký masterclassy? Nebo něco hele, za víkend tě to nenaučím. Máme, teď zrovna běží vlastně seminář, kde se snažím to lidem předat jako v jednom kuse, takový, představuji si tak, jako takovou formu, že přijdeš jako učeň k nějakému mistrovi, on se to naučí a trvá to 5 týdnů. Za 5 týdnů je to strašně jako intenzivní, brutální, jako těžká akce, lidi tam jsou unavený a některý pláčou a jsem na ně přísnej, ale po těch 5 týdnech mají jako velice dobrý přehled o technice, o svícení, o produkci, o pozování, kompozici, jako tak o tom všem. A je to super základ. Jsme to měli poprvé loni a vlastně ty lidi, co tím prošli loni, tak už teďka jsou velice dobrý komerční fotografové. Takže myslím, že 5 týdnů je dobrý. Kdybych na ně měl dvakrát tolik, je to lepší, ale kdo se mnou vydrží 2 měsíce, to nevím, asi nikdo. To nevydržím ani sám ze sebou skoro. Vítáme vaše dotazy, díky moc za dotazy. Já počkám, až se mi vytvoří nějaký řádeček a pak to zkusím standově nějak předhodit slušně.
Na jakou techniku tvoříš? To, co tady vidím, je dlouho považovaný za vlastně špičku ledovce ve prostě fotografii, nebo prostě to nejlepší, co jako fotografická technika nabízí. Hele, o foťáku řeknu za chvíli asi, ale u mě není až tak důležité, nebo ty techniky jako více já potřebuji. Uh-huh. Já vlastně tím, že ty produkce si všechny svítíme, jako vytváříme, tak tam je několik vrstev techniky. Foťák z toho paradoxně nebývá to nejdražší. Jasně. Takže to, co mi pomáhá tvořit vlastně fotky v té atmosféře, ve které je dělám, tak je především světlo. Uh-huh. Takže to, co používáme nejvíc, tak jsou světla FOMEI, to znamená trvalý světla FOMEI od takhle mrňavých RGB panelů až přes velký panely a Fresnelovy čočky. Potom používáme různé věci jako mlhostroje, používáme mlhostroje napájené bateriovými generátorama, což je taky zajímavě důležitý. A foťák vlastně přijde na řadu ve chvíli, kdy ta scéna už je jakoby celá hotová, je připravená a ten obraz je jakoby vytvořený. Uh-huh. A úkol foťáku vlastně je zaznamenat tu realitu v co nejlepší možný kvalitě. Protože když už teda utratím 150 tisíc za focení a je tam 20 lidí v kostýmech, prostě na nějaký lokaci, nasvícených, zamlžená scéna, tak potřebuju, aby ta forma nebo ty data, které z toho dostanu, tak byly co nejkvalitnější. No a tady přichází na řadu samozřejmě Hasselblad, což já to používám poslední rok zhruba, si myslím, a je to v podstatě špička. No, je to vlastně foťák, který vezme celou tu scénu, tu realitu a zachytí v maximální možné kvalitě. Hmm. A to, ať už se týká teda ostrosti, z hlediska prostě naprosto špičkových objektivů, tak i dat, který z toho lezou, dynamického rozsahu. Hele, Hasselblad, já jsem na Hasselblad a na Phase One jsem fotil vlastně jako reklamní fotograf a vždycky jsem to hrozně nesnášel, protože ty foťáky na začátku byly strašně pomalý, furt padaly, byly jako nestabilní, bylo strašně jako peklo s tím dělat, pak jsem to nějakou chvíli jako nekontroloval, fotil jsem na zrcadlovku a teďka vlastně se mi nedávno dostala do ruky tady ta bestie obří a v podstatě ty data se liší pro mě ve třech věcech. Rozlišení samozřejmě, ostrost to beru jako, že to tak musí být, ale co je hrozně zajímavé u toho Hasselbladu, jsou barvy. Já jsem nikdy nevěřil na to, že ty barvy jsou jako jiný než z Canonu nebo Sony nebo čeho, ale jsou jako hrozně moc jiný. Jsou jako, ty barvy jsou jako hutnější, živější, tam podle mě víc. Je to vlastně 14-bitový RAW, nebo 16 možná dokonce, nevím, jestli 14 nebo 16 bitový ravy oproti 12 bitovému zrcadlovky. Uh-huh. No a dynamický rozsah samozřejmě, no. Takže jsou to vlastně, mám to teďka tak, že vlastně ten foťák je tam od toho, aby zachytil to moje úsilí, tu moji jako brutální snahu pro další generace. Uh-huh. Právě nám tady vlastně na pozadí běží tvoje fotografická tvorba vlastně už jako z projektů z předchozích let. Uh-huh. Ty už jsi zmiňoval a je určitě dobrý se o tom ještě víc pokecat, že vlastně ten foťák jako stojí na konci toho celého procesu. Když připravuješ, a potom se dostaneme k těm aktuálním projektům, a když připravuješ prostě, dejme tomu třeba takovýhle projekt, jak dlouho to trvá vymyslet celý ten scénář na ty fotky a to, jak to prostě celý bude vypadat, zbaňkovat lidi, fakt tohle to celý jako. Hele, je strašně vtipný, že to focení na tom vlastně to úplně nejkratší a nejmenší, takže pokud tohle jsou vlastně moje fotografické cesty do Mongolska, Číny a Nepálu. A ta cesta trvá vždycky, nebo vymyslet to, co chci vůbec dělat, najít na to lokace přes Google, trvá třeba 14 dní. Takže 14 dní se koukám na filmy, hledám si reference, přemýšlím, jaký příběh chci vlastně vyprávět, hledám si vlastně nějaké jako přesné místa, kde to budu dělat a vymýšlím, co bych vlastně tam udělal. A potom trvá dalších třeba 14 dní to zprodukovat, znamená koupit si letenky, naplánovat přesně cesty, sehnat modely, sehnat kostýmy, sehnat tohle všechno, pak tam jedeš, dolezeš na to místo, tam zase strávíš nějakou dobu prostě hledáním lokací přesných produkcí a vlastně seš tam, tady na těch místech jsme byli většinou kolem 10 až 14 dní vždycky, takže měsíce připravuješ, 14 dní seš na místě, ale fotíš fyzicky třeba jako 3 hodiny dohromady. Takže vlastně měsíc a půl práce se ti pak smrskne jako na 3 hodiny brutálního úsilí a ještě fotím rád za úsvitu, za soumraku. Mm.
což je za prvé kvůli světlu, který mám rád, a za druhé, protože v těch místech nikdo není. Že to jsou všechno turistický, jako známý, jako Český Krumlov v podstatě, nebo Karlův most. Známý lokace a prostě jsou tam lidi, takže aby tam ty lidi nebyli, tak já musím stát před nima, ale to ti zase omezí vlastně to okno třeba na 40 minut, můžeš chodit 40 minut. Kdy prostě to světlo je skutečně nejlepší, takže tady to asi jako slyšel jsem i spoustu názorů, že prostě tvoje fotky jsou přeupravené a tak dále, tak tady to je přesně takový ten fotografický gro věci, ne? Fotíš při východu nebo při západu slunce, nebo blízký tyhle ty časy. Hele, moje fotky nejsou poslední nebo upravený vůbec. Skoro. Taky jsem to sledoval. Tam je vlastně, že to, co se na tom lidem zdá upravený nebo neobvyklý, je to, že já používám vlastně filmařský techniky. To znamená, já používám mlhu nebo dým, který mi tam dělá hloubku, kterou tam obvykle lidi nemají. Používám barvy, které fotografové taky většinou nepoužívají, a používám hodně světel. A vlastně fotím ve chvíli, kdy je hladina denního světla a hladina mých světel jako podobná, stejná, takže získávám prostě atmosféru, kterou má málo kdo, ale ty fotky jsou jako minimálně upravované. Samozřejmě, pokud tam nehoří step, tak to jsme nezapalovali, jasně. Ale jinak nejsou upravované zdaleka. Se zákulisí třeba tady ty fotky toho moc neznám, ale tady jako, když si to vezmu z hlediska toho prostoru, tak je to vlastně strašně obrovský prostor. A mě zajímá tady toho hlavně jediná věc, jestli si jako tohle světlo vytvořil, nebo jestli to tam bylo. Ne, to tam bylo, to je východ slunce. Východ slunce. V Čangtiatě, čínský hory, vlastně natáčel, nebo Avatar byl inspirovaný tady tím národním parkem, ale tohle je má východ slunce. No jasně, to, jako to bych neuměl, to je tak velký mohostroj. Ale jako by víš co, tak ne, tohle z hlediska této produkce, jako takovýhle fotky, tak seš jako na tom asi jako největší osobnost v Čechách, takže hele, všechno to bych musel atomovku, jako. Cítě tohle nebo nevím čemu. Hele, a co se týče toho, já nevím, jak to říct, aktérů té fotky, nebo komparzu, herců, prostě té crew, kterou tam tady vidím fyzicky v té fotce, scháníš to až na místě, jo? Nebo už jako předem jste nějak, jakdy, kde je za lidi? Jakdy. Navčenci do fotky? Nebo? Tohle ne vůbec, tohle to je vlastně z Mongolska, to je sehnaný na místě, to znamená, já vždycky, když někam přijedu, tak mám vytipovaný předem lokace, mám vytipovaný fotky, které tam chci udělat, a mám člověka, který mu se říká fixer. Fixer je vlastně takový jako zařizovač. Je to něco mezi průvodcem, produkčním a překladatelem. A vlastně fixerovi řeknu, co bych potřeboval, a snažíme se hledat nějaké cesty, jak to udělat. A tohle třeba jsme udělali, takže jsme vlastně najali, je to na západě Mongolska, taková úplně miniaturní vesnice v podstatě, kde jsme přijeli do vesnice. Všechny jsme si najali, to znamená, že celá vesnice byla jako zaplacená jako moji herci, a oblíkli jsme je v okresním divadle. Vlastně okresní divadlo, tam jsme jeli, oni nám počili kostýmy a oblíkli jsme tady ty mongolský herce. Oni nám tam jedno odpoledne vlastně běhali na koních. Tam je asi strašně důležitý taky to, že vlastně normální herec, který ho bys měl, tak jako jezdí na koni nebo musí absolvovat nějaký dlouhý měsíční trénink, taky ty velkofilmy, kdežto ty lidi asi s koňma žijou. Ale oni se na jich narodí, podle mě. Jo. Ale stejně se jako bojíš, protože oni neumějí žádnou řeč. A už, já jsem pak pochopil, co znamená, že někdo Mongol. Prostě to je, máš jako 20 Mongolů a řekneš jim, až řeknu 3, tak vy vyjedete. Řeknu raz a oni jedou. Řekne, až mávnu, tak vědete, jasně, úplně všechno bude, řekne mongolsko, oni to přeloží, ta fixerka, tak jasně všichni pokyjeli, řekne raz, tš, a mongolové jedou. A nejhorší tam bylo vlastně, že na té jedné fotce já jsem ležel pod tím koněm vlastně, já jsem ležel na zemi a řekl jsem, ty pojedeš kolem mě a mávneš tím mečem co nejblíž ke mně. A on jel a mávl tím mečem třeba jako takhle. Jestli umřu v Mongolsku, jak mě žena zabije. No, tohle je třeba focený, takže jsme vlastně jeli v takovým starým, rozhrkaným ruským autobuse, vlastně podél těch jesů, že to nenafotíš jinak. Takže já jsem se takhle mlátil jako hlavou o strop, Mongolové jeli vedle mě a řvali, no, tak. A dobrý to bylo. No a teď jsem vlastně pokročil u té čínské série, už jsem to udělal tak, že jsem si toho hlavního herce nakástoval vlastně tady, že jsem toho hlavního hrdinu sem bral sebou, protože on mi dělal i překladatele současně, byl Číňan a uměl kung fu, dobrý, takže mi tam sehnal další kung fu bratry a s těma jsme to dělali. K tomu se vlastně já to přeskočím, tohle, ale to je tenhle ten pán. Jo,
Fei se jmenuje. A to je vlastně syn velmi stará kung fu, velice dobrý kung fu bojovník. A ten mi dělal vlastně překladatele Fixera a ještě modela, měl to jako 8 věnů. Tady s tím slovem Fixer si pamatuju, že jsem se setkal na jedné přednášce Honze Šibíka, kde vyprávěl, že vlastně když někam jezdil dělat reportáž, tak přesně takovýhle lidi tam. To je zajímavý, že se to vlastně takhle hezky propojuje. A... Hele, pracujeme, jako kdokoliv pracuje v zahraničí, tak to má podobně. To je prostě produkční Fixer. No. Přejdeme k nějakým tvým aktuálnějším projektům a je zajímavý, že tady máme i projekty, které ještě vlastně nespatřily světlo světa a uvidíme až dnes. A vlastně ví se o tobě, že dlouhodobě, přesně jak jsi říkal na začátku, 6 let spolupracuješ s armádou. Tam mě u toho zajímá, nedávno jsem dělal takový zajímavý rozhovor, který taky vlastně ještě nespatřil světlo světa. Ale tam mě u toho zajímá, říkali mi tam, že vlastně strašně věcí, než se vůbec dostanou jako zase zpátky k tobě, tak musí projít takovým tím brutálním schovacím kolečkem. Jak to tam jako jede tadyto? Jak funguje armáda? No to asi úplně nemůžeš vlastně ani říct, ale jak funguje takový to schvalování. A... Hele, armáda... To, co tam bude a nebude. Jo. My pracujeme tak, nebo to, s kým já se bavím, tak je v podstatě ta nejvyšší příčka armády. To znamená generální štáb, náčelník generálního štábu, generál Apata, mi dal rozkazem, že musím, nebo že můžu a musím vytvořit promo armádě. Což je super, protože v tu chvíli já mám vlastně za zády tu nejvyšší armádní autoritu. Tam už nikdo vyšší není. Takže s tady tím razítkem já mám takový seznam útvarů jednotlivých, takže mám vlastně útvary, které jsem si vytipoval za prvé já a za druhé generální štáb, který by chtěli zpromovat. A funguje to vlastně tak, že já vždycky přijedu na ten útvar, takže když se budeme bavit třeba o Gripenech, to je vlastně jednotka, která je, nebo útvar, který je v Čáslavi, to jsou piloti Gripenů, jmenuje se to taktická letka nebo tak nějak. A přijedu tam a první, co uděláme, že si dáme schůzku, že se ptám kluci, ahoj, já jsem Standa, máme tady rozkaz od generála Opaty a potřebuji, abyste mi řekli, co vlastně děláte. Potřebuji, aby věděli, jakoby, potřebuji vědět, co dělají, prostě jsou v tom terénu. Jako vlastně... Ne, potřebuji, jako k čemu ta jednotka vlastně jo, je, protože jo. Já si něco představuju, ale to je vždycky jako z filmu, že si říkali, jo, ty vole, Top Gun, tak asi lítáte jako Top Gun a oni mi řeknou, ne, prostě děláme tohle. Jo. A já řeknu, OK. Vytvoříme na základě toho scénář, storyboardy a nechám jim to schválit. Oni řeknou, jo, tohle bude dobrý, anebo ne, takhle to nebude. No a potom v podstatě je tam to produkční kolečko, kde já si vždycky vymyslím, že bych chtěl jako tankovou bitvu, nebo 8 stíhaček nad mrakama, nebo něco. A oni řeknou, no, tak něco půjde nebo nepůjde. A schvalujou si to vlastně zaprvé ta jednotka, pak to schvaluje generální štáb, pak to schvalují všichni nahoře. A vlastně musí to projít všema těma řetězcema, no. A na konci mi ještě schvalují fotky, takže... Takže když už to celý, protože to bylo taky zajímavý, někde jsem to nedávno zachytil, že prostě to asi není tak, že jako řeknou, hele, tak ten Petr asi jako vymyslel, že tam jako tohleto tam bude něco bombardovat. A prostě tak, ne, my máme cvičení tehdy a tehdy, a uděláme tam jako něco navíc? Nebo jak ti to jako... Záleží jak co. Některé věci můžeme dělat jenom jako pro nás. Uh-huh. Takový ty menší, levnější, jakože pilot jde do letadla, tak to nikoho nic nestojí. Ale věci jako lítání s gripenama nad mrakama, nebo třeba ostrý střelby, vrtulníků z kulometů, nebo že někam házejí rakety, nebo že tanky střílejí, tak to neudělají pro mě. To je strašně drahý, to stojí prostě 100 000 miliony. Takže tam my vždycky dostaneme nějaký jako pidi slot na jejich nějakým konkrétním cvičení. Dostaneme 8-stránkový seznam bezpečnostních opatření, co můžeme, co nemůžeme, takže nemůžeš jít před leveň tanku a nemůžeš vypadnout z vrtulní ústě. No. A my to odkejvem, podepíšem, řekneme, že nám nevadí, že umřeme a pak to teda... Jako ten disclaimer, v případě jako někde prostě těch 30 stránek a tam někde určitě je schovaná taková ta kolonka, můžete prostě umřít, ale to se odstává. A vy jako tím, že jste to podepsal, tak jakoby podepisujete to, že nikdo nebude nic po nás chtít. Zbavujete armádu odpovědnosti. No. Hele, oni jsou jako strašně přísný nebezpečnost. Profesionální, prostě přísný. Armáda má jako na všechno má předpis. Úplně jako na všechno. Že prostě můžeš jít na záchod jenom ty sem a ty sem a prostě jenom v tuhle hodinu. A ty předpisy jsou jako někdy taková kontraindikace pro naše focení. Že když chceš třeba fotit tohleto, tady ty letecké fotky,
tak vlastně musíš ležet na otevřený rampě letadla. Mm-hmm. Takže letí takhle kasa, sklopí rampu, ty si tam lehneš na bříško, pod sebou máš 3 kilometry, jsi přivázaný, hrozně ti jako mrznou prsty, protože tam je fakt zima a fotíš za soumraku, abys měl hezčí světlo. Držíš ten hazoblad, jo, takhle ho máš kolem krku a on tu no. A v podstatě snažíš se ty předpisy napnout jakoby do maxima, takže mm-hmm. řekneš Gripen, pojď blíž ke mně, ale nemůžu na té předpisy, jo, pojď ještě. Ty s nimi i komunikuješ? Jo, měli jsme vysílačky. Řeknu, ty levej trošku doleva, pravej trošku doprava a já se ještě trošku vystrčím, jo, a takový, jakože napínáš ty předpisy, kam až to půjde, aby to byla co nejhezčí fotka. Ale je to pořád i v jejich rámci, to je taková vsuvka, ale doufám, že se na nás nikdo jako teďko nekouká. Z armády, já taky. Ne, no tak tohle to je úplně jako neuvěřitelný a já vím, že třeba jako z hlediska přesně, jo, jakože řekneš, no samozřejmě, aby bylo dobrý světlo, protože jsou krásný krajinářský podmínky, že jo, tam mlha prostě někde úplně brutál. Hele, některý z těch věcí jako můžeme ovlivnit, takže já si říkám prostě, že aby to bylo hezké, musíme to dělat za soumraku, musíme to dělat za západu slunce, jo. Ale oni mají nějaký technický podmínky, že prostě když je něco, tak nevzlítnou, když je něco, tak prostě nemůžou takhle blízko, nebo... Tady to jsou nějaký chemici? Nebo? To jsou z Liberce, je to protichemická jednotka. Uh-huh. A teď mi jenom řekni, tohle jsou nějaký světla, které on používá, nebo jsou ne, to světla jsou, fomy? To jsou moje světla. Jo? Fomy, jo? Ale oni mají podobný, jenom nesvítějí tolik, ale řekl jsem si, že tohle prostě potřebuješ, tohle jsou fomy samozřejmě. Aha. Tady to je taková jako scéna, která vlastně by se jevila jako, že právě na všech těch fotkách samozřejmě oni jsou akční, spojují prostě pohyb, zároveň jako zastavují a je to přesně jako kdyby prostě opravdu je to ta vteřina zmražená, vytržená, prostě z toho děje, není to nic statistickýho, není to prostě jak říká kamarád, to je strom v mlze, to vyfotí každý prostě. No. Ale prostě tady to je vytržený prostě jako z toho pohybu, takže kolik moc, jestli to takhle dokáže, máme času ještě dost, takže jestli to sem dokážeš dostat, kolik jako moc tady je svícení, produkce za tímhle s tím? Hele, anebo vlastně jako... No tohle se nestane jenom tak. No, tohle je fotka, kterou mám připravenou předem, takže já jsem si předtím nakoukal filmy, nakreslil jsem si storyboard, našli jsme lokaci, řekl jsem, kluci, postavte mi mycí linku tady, tady se postaví sem, ty se postavíš sem, a je to jako všechno, každý jednotlivý dílčí element je mnou nadstavený, aby to bylo hezký. Hele, a víš, co mě vlastně přišlo strašně jako logický, pak když jsem to viděl v tvojem showreel videu, který jsme si pouštěli na začátku, pro ty z vás, kdo jste zrovna přišli k obrazovkám, přetočte si ten stream na začátek, jo, a uvidíte tam ten showreel. Viděl jsem tam věc, která mi nikdy předtím u tvojí tvorby nedošla, ale vlastně pro fotografa je klíčová. Některé ty postavy jsou vlastně figuríny. A to podle mě za prvý nemůžou se hnout. Jak figuríny? No, že tam byla nějaká, jakože tam nikdo nehýbal a byl tam vlastně jakože doplňoval, že to prostě nebyl živý člověk. Všechno to jsou živí lidi. Fakt, jo. Není tam jako jediný. Na to figurína ta v tom showreelu. Ne. Takže to byly ty efekty toho showreelu jenom. Že tam bylo jako, že ty lidi jsou úplně zmražený a nějak se ta kamera pohybovala. No, oni jako jsou zmražený, ale to jsou zmražený, protože potřebují jako přesný moment. Jo, když tam máš čtyři bojovníky, jo. Tak nemůžeš říct, kluci, teďka se mlaďte, a řekneš jim, jako hledáš ty pózy. A to je škoda, tak to možná jsem měl dobrý tip, že třeba tenhle ten chlapík by vlastně nemusel být reálný, a tudíž by se nemohl ani pohybovat, kdyby to byla navlečená figurína. No, mě je možná snad, nebo jsem radši, že je živej, protože když mi nesedí jeho póza, tak se ho jako přehýbám, že řeknu, hele, vole, zvedni bradu, nebo... Jo. Fakt to v tom showreelu vypadalo jakože úplně... Ne, všichni jsou úplně živí. Ty krásný. Figurinu jsem nefotil nikdy. Ale kolik světel by se třeba jako umělejch teda dodaných, samozřejmě chápu, že zase svítá pravděpodobně. Soumrak. Kolik jako dodaných těch světel tam prostě je v této scéně? Typně. Dobře, tak fajn. Tak tady vidím, tady ta hlavní zaostřená osoba, tak to je jedno světlo takhle zleva do scény. Dvě světla tady u toho týpka samozřejmě. Zajímají mě tady ty světla těch aut, jestli se to dá vyvolat jako s těma jejich světlama, nebo jestli to tam dodaný. Tyjo, řeknu, že jsou to jejich světla, že jsi tam nic nesvítil, a pak bych řekl, že si tady nasvítil prdel tý Tatry, nebo co nějak, ještě navíc. Mm-hmm. A tadyhle ty bludičky, to je možná ta jejich brána. To je ta brána, no. Hele, jsou tam fakt jenom tři světla. Tři světla? A jsou to ty, které tam vidíš vlastně. Jo, jo, jo.
Tady nebylo proč, jako často no, tam těch no. setel mám 10, 20, ale tady... Já se snažím vlastně rozbít takovou tu miskoncepci, která podle mě kolem tebe jako... je to taková ta aura, že říkají, ten Pepe, ten to upravuje. Ale kdybychom podle mě tohle viděli v RAVu, tak je to možná méně saturovaný a tak si jako... Vůbec, tady ten RAV vypadá jako... Tohle je RAV v podstatě. No. Jo, to je Hasselbladem, takže je to saturovaný hodně už. Samozřejmě. Tohle je úplně to stejný, prostě ta fotka vypadá jako ale... převod z RAVu, vypadá úplně takhle. Tady to mi připomíná, když jsme bylo 20 a hrál jsem Call of Duty Modern Warfare. No, nevím, kolik hodin denně, ani to nechci počítat. Ale jako je to neskutečný prostě. Takže zase jako velmi jako vlastně světelně jednoduchá. Tady už to není tak jednoduchý, tady těch světel bude víc a máš tam vlastně dvě barvy, co se tam míchají, je tam taková růžová a modrá. Těch světel tam bude třeba 5, ale tady jediný, co jsem retušoval na té fotce, tak byl nějaký bordel na podlaze, ale jinak ta fotka jako takhle vypadala. Mm-hmm. To je prostě reálně. Říkal jsi vlastně už v začátku, že ty lidi nesmíš propálit. Všechny tyhle ty složky prostě podléhají nějakému utajení, já nevím, co všechno tam na tom jako je. Může se teda někdy stát, že musíš nějak rozmazat nebo retušovat v obliče? Ne, myslím, máš to tak? Je to, oni mají, jsou jednotky, které jsou jako tajnější než jiné jednotky. A i tyhle jednotky mají vlastně jednoho nebo dva lidi, kteří už někde byli, že třeba vystupovali v médiích, nebo už nejsou ve službě a jsou takový trenéři nebo něco, jak to jmenuje, instruktoři. A tyhle lidi dáváme vždycky do popředí a ty, co nesmějí být vidět, tak dáváme prostě do pozadí, anebo mají zakrytý obličeje šátkama, mají vojenské maskování, nebo mají jako tady chemici, tak mají prostě masky. No. Ale rozmazávat ty je hrozně ošklivý, takže to neděláme. Ale dá bokechem. Bokechem můžem. A mlhou. Tady se je taky zajímavý. Tak tohle to, ve mě to hned vyvolá, tvoje tam něco vyndává, to je nějaký radioaktivní. No, to má vyvodit ten... To je kontejner, do kterého oni dávají vlastně ty biologické vzorky. Je to pixla, co jste asi říkali, 3 miliony korun. Nějaká odpružená. Tak to si asi docela dává pozor, ten pán. Něco přesně tak. Ale my jsme mu to obložili tady těma malinkýma panelama, přesně. To je jako, tohle zase není vůbec upravovaný, to je prostě tak, takhle to vypadalo. Je to kombinace jako světla, mlhy a soumraku. No. To je hezký, jak to hezky bouráme. Tohle už je asi vlastně, jako by řekl každý, jo, policajti, to není zase tak náročný, že jo, ty naši. Ale jakoby zastavit tunel, aby ti tam projelo, nebo jako skutečně z toho museli zastavit dopravu? Nemuseli, Blanka se každý, a teďka nevím, jestli týden nebo měsíce čistí. Mezi, myslím, 2. a 4. hodinou ráno. Vlastně oni ho čistí jakýma strojema. A v tu dobu se tam dá něco dělat. Tím, že policajti jsou kámoši s správou silnic, nebo jak se to jmenuje, tak nás tam pustili. Nemá to ještě nějaký přidaný efekt, to, že je to čerstvě vytěštěný, tak se to jako leskne ta silnice nebo něco takového? Ale tohle je fakt jako RAV zase. No. Ty krása. To jsem si chtěl vyzkoušet vždycky, jak se fotí auta, takže jsem to udělal. Kámoš má Toyota Land Cruiser, takže jsem se tam jako takhle nahrbil dozadu do toho, do té zadní části prostě a fotil jsem ze stativu. Srdce našeho produkčního rada tady asi plesá, protože má rád motorsport a auta, motorky a tak dál. A... Takže tohle je paráda. A tohle? To... Aha, tadyhle jsem si teďko, já jsem to viděl předtím, to je zajímavé, že ten loop jede několikrát, protože pak mi vlastně, já jsem říkal tady, samozřejmě ten hlavní objekt je tady to Subaru, nebo co to je, ale pak jsem si všiml, tadyhle vzadu jedno policejní auto a tadyhle druhý, takže... Ale to je stejná série, tohle na Strahově, tam jsme teda zavřeli si na chvíli takovou zatáčku a chvíli jsme tam driftovali, no. Tohle to? Hele, tohle je fotka, která je z těch novejch, takže tahle fotka ještě nikde nebyla, vlastně bude zveřejněná teprve tak za 14 dní si myslím. A je to vlastně série o leteckých návodčích, takže letecký návodčí jsou takový tajný vojáčci, co se plížejí lesem, zaměřejí nepřátelský cíl a navedou tam bombardéry, takže buď to stíhačku nebo vrtulníky a tady vlastně vyzvedávají. A vyzvedávají pod nepřátelskou palbou, takže z vrtulníku se střílí vlastně na nepřítele a to je reál. Takhle to vypadalo, to jsou vlastně ostrý střelby z miniganů, z takových těch strašných kulometů rotačních a střílejí. To je krása. Blbý tady na tom je, že to vlastně i s těma letadlama, vlastně, že když to fotí, tak to neumí, když to dělá poprvé. Samozřejmě já si nechám poradit od všech kámošů, co to jako už dělali někdy.
ale nikdy to jako neumíš úplně, takže tam uděláš spoustu chyb, který už vlastně pak nemůžeš jako nikdy opravit, jo? Protože už ti nepůjčejí po druhé gripe, nepůjčejí ti z minigany. To tak. Asi tam docela vysype pěknou, jako nevím kolik tisíc tam vysypal, no, takhle, takže asi to nebudu opakovat. No jasně, no jasně, takže se snažíš, jako seč můžeš, pak přejdeš domů a zjistíš, no jo, jenže to jsem měl fotit na dlouhý čas, protože z minigun není vidět na krátký čas. Říkám, ty vole. Hele, tady už se skutečně by se slušelo taky poodhalit vlastně, že tohle, kdybys to dělal sám, tak je to vlastně jako, teď by do tebe někdo vrazil, nebo jestli armáda ti tam někoho přidělí, nějakýho tvýho jako, kdo tě jakoby trochu hlídá, že prostě ty jim nestojíš v cestě, nebo něco takového, nebo jak to je? Víš, jak to myslím, jakože já bych nevěděl, kam si stoupnout, že jak oni nastupují do toho letadla, jako taky mají určitě nějaký systém toho. Ale jak... já si to nechám vždycky předvést, takže to je velice úzká, to neřeknu kuci, tak teďka to nafotíme, tak běžte, ale zeptám se jich, jak to vypadá, zeptám se jich prostě, odkud budeš nabíhat, kam budeš střílet, kam dáme tam ten vrtulník, tak jasně, tam seš no, prostě to, X. To zkoušíme celý den vlastně načisto. Aha, super. A abys mohl vůbec být tady u toho, tak musíš mít jakou tu balistickou vestu, ne tu hroznou 20-kilovou těžkou, takže... No a teďko ještě další věc. Mluvíš často v množném čísle, takže máš nějaký produkční tým, štáb, něco takového. Kolik je takový, třeba u takového focení, asi to bude jiný u toho focení, který děláš pro sebe, ale tady u toho focení třeba kolik je lidí s tebou? Těch no, těch? My vždycky, nebo u armády to je vždycky, že zároveň točíme a fotíme. Takže já jsem jakoby režisér a fotograf, kamarád, Zdeněk Charvát je kameraman a máme k sobě minimálně ještě zvuk. Máme k sobě ještě minimálně dva nebo tři asistenty, kteří to svítějí. Protože třeba tady, když se podíváš, tak vlastně ten vrtulník od přírody jako nesvítí, je ošklivý zevnitř. Takže my jsme tam narvali vlastně zářivky FOMEI do vrtulníku. Jsme, a tím, že tam vlastně byly fotky pak i za letu, tak jsme třeba hodinu jako vymýšleli, kam v tom vrtulníku upevnit zářivky, aby byl ten vrtulník hezký a aby to fungovalo a aby nespadly, aby jsme neporušili žádný bezpečnostní nařízení. Takže tři asistenti minimálně jakoby na světlo. Takže zvukař, tři asistenti a tři, šest, sedm lidí. A to je taková jako okleštěná hodně. Hodně okleštěná. Okleštěný tým, no. Oproti tomu, i když tohle to zase, to je, to není nikde na lodi nebo něco takového, to je na zemi, v takových těch hangárech, který jsme někde mohli vidět. Úl se to jmenuje. Úl v úlech, ano, pravda. Ne. Tohle se teda dá vlastně je něco, co jako, na co se může asi víc připravit a nestojí to vlastně tolik prachu, jak jsi říkal, ale mi se to může opakovat, kdyby něco a tak dále. A co se tady tím simuluje? Vlastně se jako, asi se prodává Gripen vlastně, jako prodává fulzovka. No, je to zase ze série o tom, co ty piloti dělají, takže tady ty piloti drží něco, čemu se říká hotovost, takže vlastně jsou připravený v takovém baráku a když naše hranice překročí letadlo, který neodpovídá, nebo který vypadá, že je nepřátelský, tak oni mají 15 minut na to, aby vzlítli, takže vlastně oni se oblečou, běží hrozně k letadlu, skočí do něj, otevřou dveře a vystartujou a jdou to letadlo jako sundat. Nebo jdou si s ním povídat nejdřív, jestli je teda nepřátelský, ale pak až sundají. K tomu bychom asi vlastně mohli, protože my vlastně stejně zase se toho zvuku nedočkáme, jednak nám nefungoval vlastně i přes to HDMIčko a tak dále, takže bychom si tady k tomu hezky v návaznosti mohli pustit to video, o kterém jsme říkal, že to je moc pěkný. To jsou ty Gripeny. A tam vlastně to je přesně krásně ukazuje zase multifunkčnost té produkce a vlastně vy ani nemáte víc, co byste to opakovali nebo něco takového. Takže kamera musí jet, foťák. Hele, je to vždycky tak, že já to nasvítím, připravím, napózuju, vyfotím a kámoš to natočí, ten, to stejný vlastně v pohybu. A tady to vidíš celý, že ty piloti prostě dostali echo, běžej do letadla. Tam ty světla, FOMEI? Jo, taky, tady ty malý panelky. Tady naskočí do letadla, se ti odráží dokonce v tom skle. Naskočí, odevřou se dveře. Tak až vlastně posem se to dá opakovat, daj další světla, hele. Jo. Až posem se to dá opakovat a v tuhle chvíli už máš jenom jeden pokus. Jo. To už jsou na té stojánce, nebo jak se tomu říká, jdou na... Forsáž nebo co? Ohluchl, tyjo. Oni mi říkali, Stando, musíš mít sluchátka, to je jako hrozný zvuk. Říkám, ne vole, vůbec nevěřím na tohle. A stál jsem u toho letadla, držel jsem ten Hazelblad a on pustil tu forsáž a já jsem takhle jako pustil Hazelblad, naštěstí byl na tom. Jo, na to popruhu. Pustil jsem Hazelblad a takhle jsem jako udíkal, protože to bylo to byla fakt fyzická brutální bolest. A pak už jsem teda věřil, no, říkal jsem. OK, Joši. Jak máš vždycky u mikrofonů. Hele, je zajímavý, že jsi vlastně říkal, že ty, jak děláš ty úpravy, když je děláš,
tak prostě jsou, používáš spíš jakoby filmový styl úprav a celkově prostě trošku něco jiného, než dělá, jakoby, jak bych to řekl, standardní fotograf. Mm. Taky jsem slyšel názor, že to vlastně vypadá skoro až nereálně jakoby herně. Mm. Dá se o tom něco říct? Tady to je jakoby to, ten doprovod toho, že ono jako sedlo to letadlo, teda poslechlo je a oni letějí domů. Přesně tak. Hele, no já mám různý zdroje inspirace. Mě inspirovali na začátku kariéry, mě inspirovali malíři barokní, takže jsem chtěl umět dělat obrázky jako oni. Krásný. Pak mě inspirujou furt filmy, vizualita filmu a hry samozřejmě taky, protože to je vlastně, to filmy a hry jsou vlastně průmysly, ve kterých se koncentrujou ty nejlepší lidi. Tím, že vlastně ve filmech a v hrách máš hodně peněz, tak vlastně oni přitáhnou ty nejlepší, největší kreativce. Takže mě, když se chci nechat inspirovat, tak prostě od nejlepších. No. A vlastně vizualita tady těch dvou věcí mě láká. A jenom to střídám podle toho, co je to zrovna za projekt, jestli se k tomu víc hodí jako filmová nebo jako herní. Ale furt se snažím v tom jako získat nějaký vlastní svůj rukopis. No. Ten rukopis vlastně se pak promítá na fotografiích digitální podobě, ale to, co tady já vidím, tak vlastně podle mě by to mělo být jako cílem každého fotografa je, protože, jak říkal trefně Petrián Juračka, udělám pak jednou vypnout ty Facebooky a budem v píp. Jo? Takže kniha. Jak jsi se k ní jako dostal a proč kniha? Hele, kniha je můj odkaz světu. V podstatě. Tady ta kniha, to jmenuje se to Fotografie, praktický manuál. A já za prvé knihy mám rád, ale za druhé, jak učím semináře, vlastně, tak učím všechny ty dílčí řemesla, ze kterých se fotka skládá a přišlo mi, že vlastně to nikdy nemůžu naučit lidi jako najednou, že toho je tolik, že to vlastně nejde předat. Takže jsem napsal knihu, no. Před kolika lety jsi na tom jako začal pracovat? Nebo jsou tam ještě díla, kdy jsi z dob, kdy jsi ještě vlastně nevěděl, že budeš dělat knihu? Hele, ta kniha není moc stará. Napsal jsem ji asi před 2 roky a tohle už je druhý vydání. A je to vlastně učebnice fotky. Ty jsi to aktualizoval o nějaký aktuálnější projekty? Jo. No ne o projekty, to je jako fakt manuál. Když se podíváš, tak vlastně tady máš svícení, kompozice, ohnisko. Storyboard tam emoce, byl krásný, no, jasně. Příprava, pozování, vlastně jsou to všechny ty dílčí disciplíny, které si myslím, že by fotograf měl znát. A napsal jsem to zaprvé proto, abych já mohl dostat Alzheimera, takže abych vlastně až to zapomenu všechno, tak aby to bylo v té knize. A za druhé, abych to nemusel lidem psát furt dokola, mohli říct, hele, je to v knize na straně dadada. A mě se pak hrozně ulevilo. Vlastně, jak jsem to dostal do té knížky, tak vlastně všechny ty znalosti já mám teďka tady a můžu k ním jenom přidávat takový dílčí střípky, ale už to nemusím všechno držet. Takže já se do té knihy vracím, když potřebuji jako nějaký detaily si osvěžit. A tak to je, no. Ještě si myslím, že udělám třetí vydání někdy, jako třeba za 10 let a pak tím to jako končí. To je moje vlastně odkaz lidstvu. Ty lidi, kteří to čtou, říkají, že to je jako fotografická bible. Tak já říkám, super, dobrý, díky, kámo. Dobře, k tomu se asi hodí říct, bude překlad v angličtině? Nebo je překlad v angličtině? Jo, překlad na tom děláme teďka. Protože jsem začal mít anglický fanoušky, nově poměrně. Chtěl jsem expandovat a oni si píšou už do Což je asi jakoby přirozený vývoj, prostě, protože když děláš něco takového, tak to musí jim přesah, to prostě jako není. Hele, já jsem to musel dělat cíleně, já jsem vlastně hrozně dlouho, 10 let jsem vlastně budoval základnu fanoušků jenom v Čechách, měl jsem všechny Facebooky a materiály jenom česky a pak jsem si řekl, jestli to není škoda, že bych měl být slavný vlastně, že by mě měl jako lidi znát víc. A zjistil jsem, že mě nemůžou znát víc, protože vlastně o mě nikdo neví. Takže jsem začal daleko víc publikovat na mezinárodních serverech, ale hlavně Instagram jsem začal dělat anglicky. No a tam mi to naskakuje docela dobře. Takže... Tak ono se říká, že ten limit je jenom tam, kde ty si řekneš, že prostě jakože fakt... No ono, když je zabrzdíš tím, že jim to nedáš anglicky, tak ten limit je docela jako nízký, ale když pak začneš anglicky psát, tak se to jako... Na Instači já jsem začal jako loni v březnu s Instagramem, jako nějak víc,
a přišlo mi hrozně jako hezký, že lidi, který já mám vlastně jako hrdiny, tak oni si mě všichni přijeli, píšou mi, že ty vole super. Hmm. Takový ty jako velký mezinárodní jména. A tak, takže se vlastně jsem se začal kámoš, nebo zjistil jsem, že jsem v lize, o který jsem si myslel, že tam nejsem, ale oni mě berou jako rovnýho, takže to dobrý. Možná zmíním tady první dotaz, do jakých lesklých časáků, tak tím se asi jako obecně myslí časopisy. Jo, hele, Harper's Bazaar, Dolce Vita byla můj největší úlovek, Marianne, L. Tady ty. Tak to je asi... Není to, potřeba ty nejlesklejší. Ty nejlesklejší, není asi potřeba zmiňovat. Mm. Mrkneme se na tvojí zatím poslední projekt, který je o studený válce. Proč zrovna tohle z toho období? Mně se hrozně líbí studená válka vizuálně. Já mám děsně rád. Zaprvé jsem v tom vyrůstal ještě trošku, ne úplně moc, ale trošku. Já mám hrozně rád špionážní knížky a filmy a seriály. A přišlo mi, že vlastně ta vizuální stránka je strašně zajímavá, že by mě bavilo si to zkusit. Kdo to je? To je kamarád. Jo, jsem mě trošku připomněl, že tam měl kuchaře. Mirek Franta, ne, to ne, není. To není. Víš, jako jsem řekl, to, ale proč ne, víš co? Ne. Byl bys toho schopný tam někoho obsadit? Není, to jsou kamarádi, většinou to jsou kamarádi nebo lidi, co najdu na Facebooku. Přijde nějakým způsobem zajímavý nebo prostě... No spíš jich potřebuji hodně. Jo, když se podíváš na ty dvě fotky dozadu, tak tam vlastně potřebuje, já jsem potřeboval jako 15 nebo 20 důstojníků nebo vojáků. No a to prostě někde musíš sehnat. No, takže mi přišlo, že to je zajímavý za prvé a za druhé, že vlastně je to něco, co se bude dělat relativně snadno, protože jsme v Čechách, máme tady ještě furt spoustu hrozně zajímavých lokací. Máme tady lidi, kteří mají starý auta, máme tady lidi, kteří mají starý rekvizity, takže jsem se do toho pustil a vlastně mě to strašně bavilo. Bylo to teda jako mega drahý, tady ten projekt, to mě žena úplně nenáviděla potom. Protože jsme všem těm vojáčkům, že opučovali uniformy a oblíkali a pronajímali různý bunkry a něco, ale... Pronajímali různý bunkry, jasně. Ale vlastně tohle je jako esence toho, co, jak bych to viděl dál, no, aspoň chvíli. Takže mám ještě další... Takže tady se nám dal nahlídnout, ale samozřejmě pojedeš dál, teďko větší projekt v tomhletom stylu. Spíš to rozšířím. Já mám vždycky ty série jako dělám díl, takže některé série dělám několik let v kuse, takže tady to má třeba tři části, takže ještě třeba jednu nebo dvě, nebo tři si k tomu přidám, už vím přesně, jako, co tam bude. Studená válka trošku se nabízí tam téma jako nějaký jaderný tématiky a tady to, jak se ty ze mě vyzbrojovali a tady to všechno, to tam jako se chystáš taky zpracovat? No tak to je protiletecký bunkr, nebo bunkr protiletecký obrany, takže to už tam v podstatě je. Mně spíš, já ti to nemůžu říkat. Jasně, chápu, to prostě ještě to není to ještě... No. Ale je to tajný, ale bude to velice brzo, vlastně budu fotit příštích třech týdnech. A je, jako v Čechách je hrozně kouzelný, si píšu s těma americkými fotografama a oni mi hrozně závidí to, že vlastně tady je všechno jako levný. Na naše prachy ne, ale ty furt ještě můžeš do osobního projektu jít a říct prostě půjčte mi bunkr. A dá tam 20 lidí a nestojí to miliony. A lidi tady furt ještě jako pracujou za rohlíky nebo za, jako jenom z radosti. Furt vlastně můžeme dělat na to, jak to jsou velké produkce, tak to nestojí tolik. A oni říkají, že tohle kdybych dělal v Americe, tak na to nemám prostě, to nejde. To jako máš hroznou výhodu a myslím, že ani v západní Evropě to nejde. Takže máme štěstí, že jsme jako na tom rozhraní východu západu, protože ještě furt tady můžeme být trošku pankáči. Můžeme prostě fotit na Karlově mostě, můžeme fotit na Pražském hradě, v bunkrech, v Národním divadle, v Rudolfinu, prostě furt jako půjčej. Paříž už ti někdo nepůjčí, v New Yorku taky ne. Jasně, jo. Takže to jsem vlastně rád, no, to je jako moje z toho, jak se to jmenuje. To ještě nechám. No, rukopis? Hele, tohle je v muzeu letadel. Aha. To bylo muzeum letadel, kde jsme si půjčili zase starý sovětský bombardér, už nevím to číslo. Oblíkli jsme si tam piloty, nasvítili, fomej samozřejmě. No. Ono by se vlastně mohlo zdánlivě zdát, nebo takhle, takhle někoho napadne, tyjo, to musí být složitý to svítit a tak dále. Před tebou tady byl Honza Novák z fomej a tyhle ty světla, které ty často využíváš, práce světel, stínů prostě,
tak vlastně to není jako, dobře, tak když toho máš 30 kousků, tak to může pro normálního smrtelníka nákladný, ale každý si říkal, že zatím jsou světla, generátory a tak, ale vlastně tady je to malý světlo, takže jako dá se to v pohodě. Hele, tady to je ještě starší, protože jsme měli tu původní verzi. Aha. A vlastně těch světel tam je 4-5, takže světla máš dohromady třeba za 20 tisíc a tady máš jenom jedno to světlo, že? Tady máš jenom toho pána vepředu. Nic jiného tam není, to je zase tím, že to je soumrak, tak prostě začnou být vidět ty světla těch aut. Napere se tam mlha. Napere se samozřejmě, bez mlho stroje, já vůbec nevycházím z domova. Mám je tady, když tak trošku zamlžit. Hezký. No tohle taky vlastně, tohle je svícený lampičkou, že jo, to je jenom ta lampička, co je vlevo, tak je jedno světlo a nahoře na stropě je panel. A ta lampička, tak v ní je? V ní je žlutý filtr, aby měla takhle žlutý světlo. Jako gel. Ale no, tohle je zase dvě světla. Já ta technika není to nejdražší na tom, často nejdražší jsou ty, kromě Hazobladu samozřejmě, ale tam jsou, ta produkce bývá dražší než, než ta technika samotná. Hele, a nejdražší je asi taky ten čas, protože ty jsi tady už několikrát zmínil svoji ženu, takže máš rodinu a vlastně ono je to takový docela i takový smrťáček, že se stane to, že vlastně ty se jako něčím živíš a tak spousta se, většina lidí se živí tak, že chodí na 8 hodin do práce. A teďko ty jsi se tak nějak živil, no jo, jenže pak jsi si vlastně jako to, co jsi měl rád, jsi si začal, takže vlastně koníčka jsi si začal překlápit do práce. Není to teďko tak, že vlastně jako by si nejradši tvořil 24/7 a... Hele, já mám ženu jako extrémně tolerantní a světici až, takže pokud tvořím v Čechách, a ne, nestojí to jako, nebo není to tak drahý, že bychom si nemohli třeba koupit naftu a tyhle věci, tak, tak to toleruje. Tam problém, na problém narážíme, když jezdím do ciziny, protože jsem vlastně odjížděl, i když jsme měli malinkatý dcery, třeba roční nebo dvouletý, mám dvojčata. A tam je to blbý, no, že prostě odjede tatínek na 14 dní do Číny si fotit a prostě nepomáhá doma. No. Ale oni jsou zase větší holky a teď se bez tak nikam cestovat nedalo, takže... Teď to jako si nestěžuje. A ono paradoxně, já u toho, u té přípravy vlastně jsem doma, že jo? Já to připravuju z domova, občas jedu na nějakou lokaci, ale to jsem hlavně na telefonu, kreslím si obrázky a jako jsem s rodinou relativně, takže zase tak hrozný to není. A zase další otázka související s tím, že se ti koníček spojí s prací, tak profesionální tvorba, což tohle všechno je, ale i jako volná tvorba. Děláš ještě jiný nějaký jako žánr? No, tohle je moje volná tvorba. No právě, ale která se vlastně stala? Hele, já jsem měl občas potřebu utéct z toho, co dělám, ale tu potřebu jsem měl vždycky ve chvílích, kdy jsem nebyl šťastný. Takže když jsem fotil reklamu, tak tam kreativity moc není, takže jsem si utíkal k focení baletek. Když jsem fotil módu, tak mě to jako sralo, protože to byly samý modelky, jak jsem utíkal taky někam. Ale teď vlastně dělám to, co mě baví nejvíc, takže nepotřebuji nikam utíkat, tohle je vlastně moje volná tvorba, že jo? A zajímavý dotaz, jaké je určení fotek z cyklu, kromě zveřejnění na sociálních sítích, má to i nějaký komerční význam, anebo to je pouze pro vlastní prezentaci, jak bylo zmíněno na začátku? Hele, nemá to žádný větší, hlubší význam, to nemá. Nemá. Je to vyloženě pro mě, pro moje studenty, pro do knížky, mám ještě jednu knížku jako fotek a časem z toho asi udělám výstavu. Ale mám teďka myšlenku takovou, že vlastně já těch cyklů mám jako více, no? Když půjdeš do fotek ještě, tak tam je ještě jeden cyklus. A vlastně tyhle cykly postupně jako se zvětšují, takže dobrodruzi. No. Ano. Takže tohle třeba je cyklus, který já dělám už, myslím, tak 5 let, 4 roky. A každý rok v létě k němu přidávám něco a myslím si, že až třeba za 10 let toho bude dost, tak to bude výstava velká třeba v Mánesu nebo někde jinde. A vlastně je to hrozně, pro mě ještě hrozně to baví dělat ty cykly. Vlastně užívám si to fakt hodně, protože za prvé můžu pozorovat, jestli se teda zlepšu nebo ne. Vždycky na tom můžu si vyzkoušet něco nového, že novou techniku, nebo nový kompozice, nebo novou produkci. A vlastně mám pocit, že si tím jako tvořím světy, že jak ta studená válka, tak tyhle ty dobrodruzy, takže vlastně vytvářím takový svět, který postupně vlastně nabývá na komplexnosti, nabývá na jsou v něm jako nový místa, nový lidi, nový děje.
A vlastně to je to, co se na tom užívám nejvíc. Takže, ale dělám to teprve jako chvíle, že myslím, že ještě za 10 let to bude jako hutnější. Tady u té fotky se jasně nabízí. Víme vlastně takhle, my jsme tady neukazovali, protože už to asi bylo hodně viděný, jakoby tvojí cyklus post-apo. A řekli jsme si, že se mrkneme na tyhle sty. Ale tady jako mě se nabízí otázka, co tohle sty je, jestli tuhle tu postavu, já to řeknu takhle, ale třeba tomu, jak říkáš, enta nebo co, lesního člověka, jestli je to vytvořený a jestli je to brutálně jako vymakaná kulisa nějak, anebo je to prostě dodělaný nějak. Hele, tohle je vlastně scéna, kde dobrodruzi narazí na lesního boha a ta postava je reálná. Ta postava je vlastně udělaná tak, že jsme vysadili dva kamarády moje na Šumavě v Národním parku v lese, asi na 4 dny. A měli sebou nářadí, roxory, něco a prostě tohle to tam postavili. Takže ta postava je úplně jako 100% reálná. To, že jí svítějí oči, je udělaný tím, že tam jsou blesky. A jediný, co tam je nereálný, tak jsou ty výstřely. Samozřejmě, ty výstřely nejsou reální, ale mlha byla, postava byla, to všechno bylo. Takhle to vypadalo. Jasně. Tohle, to hodně lidí překvapilo, to je vlastně to stejný. To je zahradník, který... Stejný příběh vlastně, taková skupina dobrodruhů z začátku nebo přelomu 19. 20. století a narazí na kytky, které hořejí. A takhle jdou po stopách těch kytek a zjistí, že po lese chodí zahradník, který sám za prvé hoří a za druhé ty kytky jako zalejvá a oni pak hořejí taky. A je to reál, je to vlastně kaskadér, kterýho jsme zapálili na Šumavě v lese a no. No a je to reál. To je v pohodě, reál. Jako by zapálit někoho. Říkáš kaskadéry, to už je opravdu někdo, kdo se v tom musí vyznat. Ne, tady to, já jsem to jako někdy viděl. Nemůžeš někoho, jako nemůžeš modela polit benzínem. No, jako to impunguje tady to. A co tady vůbec hoří ta věc? Jako? Hele, je to komplikovaný proces docela. On má na sobě vlastně pod tím kostýmem, tak má takovou tu, takový ty kombinézu, jak mají ve Formule 1, takovou tu nehořlavou kombinézu. Na to má kostým, ten kostým je natřený nehořlavým gelem, takže gel, který jako ochlazuje a zastavuje hoření. A na tom je hořlavý gel, který nepálí zas tak moc jako třeba benzín, ale hoří a dělá jasný plamen. A co je zajímavé, to si možná všimneš, když na to budeš koukat teďka ve filmech, tak oni nikdy vlastně jim ten oheň nejde do obličeje. Vždycky ho mají na zádech, nebo ho mají na rukách, nebo se hejbou dopředu, ale vlastně nikdy se ti nesmí ten oheň dostat do obličeje, protože tam se udusíš potom. Vdechneš a umřeš. Takže... Pořád je to oheň prostě. Je to oheň, no vlastně, to je jako nebezpečný. Zábava to byla, no. To je neuvěřitelný. Kolik třeba... Já nevím, kolik má ta série zatím fotek? 5? 6 asi, nejsou tady všechny. A zprodukoval si všechny na jednom jako tripu, který jsi tam měl, nebo to bylo postupně? Ne, fakt jako po roce. Jo. Tohle jeden rok, tam to předtím byl jiný rok. Tady ty poslední dvě jsou další rok, takže... My máme takovou akci, co se jmenuje Fototábor, to je vlastně takový seminář zážitkový, který dělám každý léto, kde účastníkům vlastně připravujeme takovýhle jako velký zábavný focení. A jedno z těch focení, kůz jednoho focení si vždycky nechám pro sebe, jsou tyhle dobrodruzi a fotím si to tam vlastně. A oni mi pomáhají s většinou menším nadšením. Jasně, no. Ale tím se zase jakoby získávají nějaký to know-how, vhled do toho zákulisí a učí se to prostě tvořit. Takže... Ale tím, že já fotím za soumraku a že to trvá celý 20 minut, tak ani to není problém velký. To je pecka. Ale všechno, to je vlastně jako, jaký je tvoje nejoblíbenější ohnisko? Dá se to takhle jako popsat? Že to je tady takový širší? 24 mm. Jo. V 96% používám 24 mm. Ale učím se hrozně moc a se učím jako používat i další ohniska, ale moc mi to zatím nejde, protože v tady tom vidím. Takže tak. Počkej, já tam ještě můžu, možná bysme, nemáš už k tomu i nějaký... Tady k tomu není video, nebo je, ale ne tady. Škoda. Tady to, já jsem třeba tohle vůbec neviděl, tak jsem řekl i na tohle z toho. Ty kráso. Jak moc se prosím tě liší ta videoprodukce od té fotoprodukce? Jako z hlediska toho, jak se to prostě, nebo pleteš se do toho taky hodně? Co říkáš, tam se umáš kolegu kameramana?
No, hele, my jsme takový hybridní tým, tomu říkám. Jsme hybridní v tom, že nefungujeme jako klasická filmová produkce, takže já vlastně všichni děláme všechno. Takže u filmu bych měl být jenom režisér nebo jenom něco a já vlastně jsem scénárista většinou, dělám storyboardy, jsem produkční, jsem osvětlováč a ještě jsem režisér. Takže, ale zase tím pádem můžeme fungovat v daleko menších týmech, zvládáme toho víc najednou, ale samozřejmě film, já ho dělám chvilku, já dělám ten film tyho 3/4 roku. A vlastně je tam víc problémů najednou, no. Prostě musíš řešit pohyb, musíš řešit zvuk, musíš řešit prostě další věci. A už tam toho tolik jako nevočůráš, no. Že ve fotce toho spoustu schováš. A ve filmu už toho zase tak moc neschováš. Tady z toho jsme vlastně viděli snímky na začátku naší přednášky. Je to tak. Jo, teďko je tady krásně jak bude udělaný ten slide. Jedno světlo vevnitř v té truhle? Jo, reál. Tohle je reál prostě. Skoro, takhle to skoro bylo. Hezký. Moc hezký. Dík. Hele, máme tady takovou na stole vedle tohohle mega masivního stroje, to 100C, já si předpokládám, že to má 100 megapixelů H6Dčko. Co je tohle za stroj? Hele, to je menší bráška. To je menší bráška, který dělá poloviční fotky. Je trošku rychlejší, což je dobrý, protože vlastně problém tady tohle je H6D, 100C. A problém tady toho foťáku je, že vlastně je trošku jako pomalej, protože v těch objektivech je hrozně moc skla, takže se to jako hejbe pomalu. Ten foťák prostě má závěrku, takže to jako zmáčkne, že on to chroupe, takže není to úplně na rychlou práci. Tohleto a ten jeho brácha X1D. X1D. Tak vlastně jsou rychlejší, jsou takový jako obratnější, takže některý rychlý děje, vlastně rychleji samozřejmě, protože ty objekty jsou menší, takže rychlý děje se líp fotí tady s tím, plus je tam furt ta výhoda toho, těch barev a toho rozsahu, vlastně je to furt stejný, jakoby máš tam furt ten, oni tomu říkají color science, takže jako ta barevná věda je tam stejná, fotky jsou z toho pak konzistentní. A je to vlastně použitelný i jako crashcam v podstatě, že když máš nějaký výbuch a potřebuješ to na levný foťák, tak máš jo, tohle, tak tohle. Tak a tady to máš drahý foťák. Ale tam k tomu dotazu ještě, že vlastně jak jsi tam říkal, a ty jsi pak teda říkal, jo, všechno si to vlastně jako fotím pro svoji tvorbu, ale nevyužije někdy něco jako armáda, že už by ti za to mohli zaplatit, nebo není nějaká kampaň, která vlastně... No tohle je vlastně vyloženě pro armádu, která to používá pro náborové účely a pro kalendáře a pro prostě... Takže už skutečně za to můžeš vlastně dostaneš za to... Mohl bych za to dostat zaplaceno, ještě jsem nic nedostal, nikdy nedostanu, ale... Tam, takže no. Se na to kouká někdo z armády. Ne, tak to oni vědí, že mi neplatí. Jasně, no. Ne, tak armáda je jako skvělá v tom, že prostě, jak jsem říkal na začátku, jsem jako lovec, tak vlastně já lovím ty největší zážitky a v nějakou chvíli jsem zjistil, že ty největší hračky má vlastně armáda, že jo? Ty nejzábavnější, nejdůležitější. Takže když ti chci hrát ve velkým, tak jako když chci tank, tak mě někdo nepůjčí, že jo. Takže armáda to má, používá to, fotky nemají dobrý, nebo neměli, teď už mají. A vlastně to ono. Jediná nevýhoda, jako věc, která mi fakt vadí u české armády a vadí mi jako úplně z toho pláču, je, že nemáme moře. Takže nemáme lodě a ponorky. Abych hrozně chtěl fotit na lodě a na ponorce, takže to ještě musím hledat někde jinde. Možná, že přes ten Gripen. Pamatuju si, že jsem tady měl, teď už nevím, při jaký akci to bylo. No, no možná... Saab dělá lodě, no, no, malý. No, no, a vlastně... A ponorky taky no, vlastně. No. A měl jsem tady kámoše Petra Hricka a říkal, že vlastně fotil něco pro Gripen, nějakou zakázku měl, to byly jeho lifestyleové fotky prostě. Tak třeba tudy vede cesta. A taky říkal, že to je vlastně, to byla forma nějakého cvičení. A já si to vlastně asi normálně, ty si to třeba dokážeš představit, ale já si to asi ani nedokážu dobře představit. On říkal, že letěl někam na Island. Teď tam byla nějaká dánská fregata, tadlensta fregata, francouzská, tam bylo nějaké cvičení. A ještě mezi tím lítali ty stíhačky a vlastně jako útočili na tu jednu z těch těch. To bylo úplně jako ne, masakr, jo. On říkal, jako když nás tam dopravovali po tom moři, nějakým tom člunu. Tak, hele, já vždycky dělám to, že se předtím s kámošem, s někým, kdo už to jako dělá, takže leteckých fotografů je docela dost, takže já řeknu, třeba v Čáslavi mají
Martina Krále, což je výborný fotograf a dělá vlastně v Čáslavě, takže se tam Martine, ty vole, jak se to dělá? A nechám si od něj vysvětlit úhly, ohniska, prostě jako věci, na které můžu, které se můžou pokazit. A něco potom vím, zase v těch vrtulníčků, tak tam mají zase dalšího fotografa. A ten mi řekl, hele, musíš to fotit na dlouhý časy, protože vrtule musí být rozmazaný, prostě tohle zdá se fotit tady odsaď, nemůžeš fotit dozadu, protože tam jsou ty horký vzduch z motoru, až to budeš mít rozmazaný, prostě takové jako detailíčky. Takže věřím, že až mi někdo počí loď, tak bude půjdu za nějakým fotografem, co už někdy nějakou loď fotil a dokáže mi poradit. No. Dá se tady s tím taky docela nabízí otázka. Určitě si umím představit, že v Čechách je nějaká firma, nebo i na světě samozřejmě, je nějaká firma, která by chtěla vlastně takovýhle fotky, komerční, ano. Vlastně. Oslovil tě někdo? Na... Ano, já fotím. Fotím občas pro zbrojovku, fotím pro Prabos, dělají boty. Jo, boty, to jsem... Boty, fotíme pro Nightcore, který dělá svítilny. Tady ty firmy, ale já mám problém v tom, že vlastně to jako moc nebaví, že vlastně... Je to malá produkce? Ne, no, ale oni mají jako požadavky a chtějí fotit produkty. Jaj. A já si vlastně chci fotit svoje příběhy, takže chvíli jsem to dělal, chvíli mě to bavilo, ale teďka vlastně mě to nezajímá moc. Že co bych fakt chtěl jako hodně, tak je dostat se třeba k Saabu, to byla moje další otázka, k Lockheed Martin, k těm, co mají jako větší hračky. Jasně. Nebo k Elonu Muskovi třeba. Teďka jsem viděl hrozně zajímavý město Gravity, něco Take on Gravity, firma, která dělá vlastně jako ty trysky, že seš pak, že má jetpack, že seš vlastně, ano. No, tak s tím bych se chtěl kámošit. Neptaj se, viď? Ale ptaj se, tady to je nějaký další dotaz a to je, co ještě plánuješ nafotit, ISS? Asi ne. To mě cestu jako neláká tě vesmír nebo něco takového. To se bojím. Jsi nohama na zemi nebo ve vzduchu a chtěl bys být na moři? Na moři mě láká. Protože to je vlastně letadlová loď, je ta největší hračka, která existuje. Že? Větší už není. Tady je zajímavý, a to jsem vlastně ani nevěděl, kdy spatří světlo světa fotky Zaklínače. Hele, to ani nevím, že se takový projekt dělal. No právě, to jsou... Já, neříkej mi, že to je jako jeden z těch projektů, ono to jako vypadalo pro... Hele, to nebyl projekt, to byl seminář, který jsme dělali pro lidi, takže já jsem nafotil spíš mimochodem, ale myslím, že nikdy, no, to je jeden z těch projektů prostě, který jako nepřevýšej to, co už tam mám, takže, a mám jich tam jako fakt hodně, já mám takovýhle projektů třeba, kdybych teďka odešel do důchodu, už nikdy nefotil, tak mám třeba na 5 let ještě v obsahu, že bych ho mohl publikovat, ale prostě to nestojí za to. No. A ten samý divák se ptá, jestli neplánuješ fotit Matrix styl, jestli to nějak mě oslovilo, ta slavná filmová sága. Ne. Ne, vůbec. Já teďka mám jako velký plán a mám ho už tak rok, nebo dva možná, mám plán udělat českou historii. To mě hrozně láká. Chtěl bych udělat velikánskou knížku a výstavu. A vlastně chtěl bych projít českou historii od lovců mamutů přes Přemyslovce, práce Čecha, prostě přes Lucemburky až po revoluci vlastně. A chtěl bych z toho udělat jako obří knihu, která bude obrázková na jednu stranu, vlastně, že tam budou ty výjevy a ty hrdinové, tak jak je fotím, ale na druhou stranu to chci udělat tak, aby to bylo jako historicky zajímavý, protože já jsem historii vždycky žral, ale málo kdy jsem měl jako dobrýho učitele, takže bych vlastně, jako jsem si napsal učebnici pro sebe, tak bych chtěl vlastně i tu historii, aby mi někdo vysvětlil, aby mi to někdo řekl jako polopatě, jak to bylo a já z toho pak přežvejkám nějakou verzi, která bude vlastně použitelná i pro, nebo čtivá, a koukatelná pro novou moderní generaci. Když nad tím jako přemýšlím jako smrtelník, tak to už se to je prostě jako na celý život, jenom tady ta jedna. Na rok. Na rok, jo. Ale jako... Ty kráso. Na rok. Tvrdý produkce. Ale fakt jako, že ta produkce bude určitě přes miliony a bude to jako rok práce, vyloženě práce. Ale ještě tam je jeden aspekt, který mě zajímá a to je vlastně to, že jako Slovani nemáme vůbec dobře zpracovaný naši mytologii, že Vikingové už byli tisíckrát na Netflixu, Indiáni byli, Pocahontas byla, Samurajové byli a vlastně Slovani mají strašně málo jako dobrých filmů o naší mytologii a historii. A říkám si, že když to ty vole neudělám já, tak jako kdo to udělá?
Tak ve fotce aspoň, no, ve videu asi ne, ale že si zaslouží naše historie jako zobrazit důstojně, tak to bych chtěl dělat třeba příští rok nebo dva. Máme tady otázku k těm úpravám, a to jestli využíváš Lightroom nebo Capture One a proč? Dlouho jsem používal Capture One, protože má daleko lepší výstupy. Má vlastně, je ostřejší, lepší redukce šumu, lepší barvy, lepší dynamický rozsah. S Hasselbladem to nejde. Hasselblad se nekamarádí s Capture One, takže tam používám buď to Focus nebo Lightroom. Ale do Lightroomu nechodím, když nemusím. Já ho nemám rád. Pro mě je to program, který je jako 100 let za opicema. Takže ne. A Photoshop. A Photoshop. Photoshop. Plus Photoshop. Plus mám takový jako deviace k Affinity, protože Adobe obecně mi trošku jako vadí. Co je ten koncept ti vadí v tom? Ne, vadí mi, že Adobe vlastně od té doby, co zavedli předplatný, tak nepřišli s něčím zajímavým pro mě, novým. Furt ty programy jako napoptnávají a jsou furt nestabilnější a tím, že vlastně děláme semináře o retuších a lidi tam vždycky přijdou jako s novou verzí Photoshopu, tak my první den řešíme, že jim to nefunguje, nebo že jim to padá, nebo že potřebují jiný ovladače. A ten program vlastně, když porovnáš práci se stejným souborem ve Photoshopu a v Affinity, tak Photoshop je prostě třikrát pomalejší na stejným počítači, takže to je jako nesmysl, něco udělali špatně, takže by měli jako nevymýšlet nový nesmysly a místo toho by měli jako přepsat jádro a udělat to efektivnější a rychlejší, takže jsem s tím v takovém boji trošku. No. Výhradně používáš asi světla Fomej, že jo? A divák se tady vlastně zmiňuje o tom, že by mohlo přibýt soutěží o jejich světla. Tak možná, jestli se kouká třeba Renda nebo Honda. Soutěže děláme vždycky, když vyjde nový světlo. Teďka nevím, jestli potřebují soutěž, protože teďka pokud vím, tak mají v průběhu Škoda Víku, tak mají slevu, ne? Je to tak, mají 10% a to až do 14. Pardon, do 13.6. Takže vlastně ještě týden. Takže jsme na ně úplně netlačili. Nechci soutěž, radši si to kup, ale můžu prozradit, že vlastně ty světla, co jsme používali teďka v tom vrtulníku, ty zářivky jsou nový, ty vyjdou podle mě až jako za chviličku a od ty možná soutěž bude. To jsou takový ty... LED bar se to jmenuje, to je takhle dlouhá RGB zářivka. Nebyla vodotěsná nějak? Nevím, jestli jako... Nebo ne vodotěsná, ale... O to tady nějak, takový to, víš, jak tomu říkáš, plouchnutí nebo... Ale my to vždycky dostáváme na testování a dostáváme k tomu zadání, jako udělej s tím to nejhorší, co můžeš. Takže my jsme to hodili z 10 metrů z vrtulníku, hodili jsme to na ocelovou podlahu toho vrtulníku a dávali jsme to do vody. Přežilo to super. Takže nevím, jestli je to v parametrech, asi bych na to nespoléhal, ale každopádně je to brutální. Honza Novák to tady tuším v předchozím přenosu měl, on říkal, že je to nějak těsněný na koncích, dovnitř se strká ta baterka taková dlouhá, No to je vlastně to, co bylo v tom vrtulníku, jak jsem říkal, že tak to je vlastně z toho. Jo. No Stando, já ti moc děkuju, že jsi dorazil, za mě velmi přínosný a jsem rád vlastně, že jsme tady to... A vlastně to byl, jsi říkal, úplně tvůj první stream, živej stream. Kromě Lucie, výborný, nejmen tomu. Takže díky moc za to, bylo to fakt, říkám, určitě přínosný a krásně jsme to tady, jako bych řekl, fakt jsem jako slyšel, že upravuješ tohle, ale vlastně tohle stojí zatím prostě hromada tvrdý práce. Já ti popřeju hodně štěstí s tou knihou, o který jsi mluvil, protože ty Slovanici si to určitě zaslouží a to je přesně, jak jsi říkal, chce to prostě zpracovat. Chce to a je to strašně obsáhlý. Jsem si říkal, jako jsi řekl ten rok, tak jestli to dáš do toho roka. Tak to jako držím jako palec. Celá historie, ale bude to třeba 24 kapitol nějaký. No, to je velký. Ale je tak. Na Husa se to šumám, upalovat Husa a Heidricha popravat. No, tak masakr. Tak jo, díky moc. Taky já doufám, že se příště uvidíme už fyzicky na Photoshkoda Festu. Super, děkuji za pozvání. I vám děkuji za sledování, všechny to tady jsme zodpověděli, takže, jak jsem řekl, doufám, že se uvidíme na příštím Photoshkoda Festu osobně. Mějte se hezky, hezký večer. Ahoj.